tváříme s láskou a dobrou myslí, chutě se nám potkali. Začneme tím, co trvá nejdýl. Cibulí. Pánev musí být pořádně rozpálená, aby se cibule začala hned smažit. Suspicieuse à la vue, je perçois le jeu de pan. Leur visage comme des masques me fait l'air répugnant de faire semblant. Cibule se teďka musí pořádně zatáhnout, chytne barvu. Pak stáhnu teplotu, osolím a budu dusit nějakých 20 minut, aby hezky změkla a skaramelizovala. Nezapomeňte na cukr. Takže cibule je skoro hotová. Přidáme jenom trošku citronový šťávy. Vidíte, jak už jsou krásně vytvarovaný, ale jde jenom o to, trošku je dosolit a dopepřit. Ještě je trošku splácnu, protože ve chvíli, jak budou na pánvi, tak je teplo bude stahovat a oni budou postupně vyšší a vyšší. A my potřebujeme, aby to bylo tak plus minus 2 cm. Nějaký 2-3 minutky na ohni a budeme otáčet. Takže začneme dělat dip. Aby nebyla majonéza úplně obyč, přidám taky trošku hořtice a medu. Tohle je něco navíc, není to nutný, ale když ho tam dáte, pomůže vám to, aby burger byl ještě víc šťavnatý. A necháme to dojít. Pár kapek citronu na rukolu, trošku svěžesti navíc, která rozhodně není na škodu. Nikdy tam nenechávajte ten tuk, je to možná trošku víc nezdravý, ale burger bude chutnat o to líp. A náš burger s mletým hovězím, kozím sýrem, rukolou, rajčaty a majonézou s trochou medu je hotovej.